Tato fotbalová paráda je z výběrového kempu v kategorii U15, kde naši hráči sehráli modelové utkání mezi sebou. V této situaci se objevují hned dva obecné principy našich herních zásad. Nejprve čtení hry, kdy hráč v bílém krásně předvídá, kam se balon odrazí, a potom odvaha ve hře 1 na 1, dokonce 1 na 3 a se skvělým zakončením, s krásnou koncovkou. Skvěle, kluci.